že v té prašně mám dostatek masa. A ví, že tohle znamená jediné, že bude muset lítat a samozřejmě ona se snaží za co nejméně námahy dostat co nejvíc masa, co největší kořist. Takže ona se snaží nade mnou vyzrát dřív, než ji pustím do vzduchu, zmocnit se toho masa. U těchto orlů, je to orel mořský, jsou třeba 2-3 mláďata na hnízdě. Ta samice uloví rybu, hodí k těm mláďatům a poparte se. Takže tihle orly mají vyloženě tu řevnivost jaksi ve své povaze. Čím větší lovec, tím větší loupežník, ano. Takže oni samozřejmě olupují ty menší lovce o jejich kořist. Prostě nakráčej, řeknou, hele, já jsem velký, nechej to se navalit, než bude zlé. Ještě jednou nepsaný symbol amerického kontinentu. Orel bělohlavý v plné kráse při letu a lovu. Zvedněte tu ruku nad hlavu. Výborně. Perfektní. Nekruťte tu ruku. Zvedněte ji nad hlavu. Dejte ruku nahoru. Jak vám padá ručka, palec od dlaně, ať se dostane ke zbytkům svého úlovku. Ne, má ho tam ještě, dejte ruku dolů. Vy ruku dolů, pruď se dolů, já nahoru. Přestoupíš si na vyšší putě. Pušte mi rukavici.